BMW M3. Legenda sportovních vozů. Než se dostaneme k poslední generaci, zavzpomínejme na první. Sledujte ji pozorně. Má vystouplé blatníky, které musí pojmout větší kola. Specifické jsou také prahy nebo zcela přepracovaná zadní část s decentním spoilerem. Tohle je moje auto, je to BMW M3 první generace, postavené na základě řady E30. Je to velmi speciální vůz, kterého se vyrobilo koncem 80. a začátkem 90. let skoro 18 000 kusů. A je specifické v tom, že je to takový stělesnění BMW, má vysokootáčkový motor, zadní pohon, manuální převodovku samozřejmě. A díky tomu, že to je poměrně malý vůz, tak je i velmi lehký, tím pádem ovladatelnost je úplně špičková. A to je taky důvod, proč ho mám a proč i po 20 letech dokáže nabídnout jízdní zážitky, které dneska auta neposkytnou. Specialitou první generace M3 je to, že byla postavená vlastně jako závodní vůz. Do karoserie, do základu řady E30 se BMW dalo závodní techniku, díky které potom se úspěšně účastnilo závodu cestovních vozů po celém světě. Příkladem tady v tom směru je právě motor. Jedná se o čtyřválec s objemem 2,3 litru, který má tady v té verzi základní 200 koňských sil. Jeho specialitou nebo zvláštností je například čtveřice samostatných škrtících klapek pro každý válec. Jedná se o zkrácenou verzi motoru, šestiválcového motoru, který se používal ve supersportovním typu M1. Tak tohleto je první generace M3. Ukazuje se, jak automobilový svět je relativní. Zatímco koncem 80. let, před 20 lety, to bylo jedno z nejrychlejších aut s normální karoserií, tak dneska je jeho rychlost v podélném směru srovnatelná s Octavií RS. Teď jsme v roce 2007 v současnosti a máme tady novou generaci BMW M3. Vzpomínáte si na úvodní záběry první M3? Nová je v mnohém podobná. Vždyť z výchozích verzí zbyly vlastně jenom dveře, světla a výkop kufru. Opět se opakuje velký centrální nasávací otvor v předním nárazníku, zvětšené blatníky a nebo optimalizované prahy. Technicky zajímavá je také karbonová střecha, která významně snižuje hmotnost a především těžiště. Optikou to ale všechno teprve začíná. To pravé, co BMW M3 skutečně nabízí, poznáte až za volantem. Ještě než se ale za něj posadíme, udělejme si ještě jedno srovnání. Nová M3 ukazuje, jaký vývoj udělal automobilový průmysl za 20 let. Oproti starému modelu má o 4 válce víc, to znamená 8 válec, místo 2,3 litru má 4 litry a místo 200 koní jich má 420. Ale na druhou stranu má také na místo 1200 kg jich má téměř 1600. Stejně jako u všech předchozích M3 vsadilo BMW i v případě nejnovější generace na vysokootáčkovou koncepci motoru. Tentokrát se ale jedná o 8 válec, který je údajně dokonce o 15 kg lehčí než předchozí 6 válec. Motor dosahuje výkonu 420 koní při 8300 otáčkách a 400 Nm při 3900 otáčkách. Trať Racing Arény nedaleko České Lípy je sice na výkonnost nové M3 příliš úzká, nicméně dokáže dobře ukázat její ovladatelnost a hravost. Oproti ostatním verzím řady 3 má nová M3 zcela přepracovaný podvozek s odlišnou geometrií a odlehčenými neodpruženými díly. Právě z tohoto důvodu dokáže odpružení překvapivě účinně pohltit krátké nerovnosti silnic a přitom zůstat dostatečně tuhé a zajišťovat přesnou ovladatelnost. Nejen v situacích, které právě sledujete, se skvěle osvědčuje také elektronicky ovládaný diferenciál se svorností až 100%.
v mnohem větší míře, než tomu bylo v minulosti, dominuje jízdě s novou generací M3 motor. Rychlost reakcí, stejně tak jako jeho síla, jsou enormní. To jej ani nemusíte hnát až do 8000 otáček. 8válcový motor udává prim také, co se týká zvukového projevu. Vnitřní prostor totiž naplňuje zvláštní kombinací typického 8válcového dunění a čistě mechanické symfonie. Díky širokým možnostem nastavení elektroniky motoru, podvozku, ale také stabilizačního systému, se chování nové M3 dokáže přizpůsobit okamžité chuti řidiče a dané jízdní situaci. A právě tato možnost první generaci zcela chybí. Ta je méně kompromisním sportákem, s nímž je jízda v běžném provozu spíše utrpení. Na druhou stranu je z jeho projevu daleko více cítit hravost a chuť po rychlé jízdě blízko limitů. Adrenalin do krve vlévá také fakt, že nad vámi nebdí kromě ABS žádný elektronický systém podvozku. Nová M3 je samozřejmě mnohem rychlejší než její ryzejší předchůdce, snadněji se řídí a je celkově civilizovanější. Nicméně v současném světě rychlých kupátek je stále spíše hrubějším vozem.